啦啦啦啦啦，啦啦啦！Víc těch krásných hlasů po pauze. Konečně je odpoledne. A nejspíš máš spoustu plánů. Ale někdy je fajn jen tak odpočívat a užívat si zábavy. Na Cartoon Network nemusíš nic dělat. Jen přijď a bav se svými oblíbenými animovanými kamarády. Zábavné odpoledne s Cartoon Network. Zítra ve 13.35 pouze na Cartoon Network. Jön a mindig tréfás Tini Titánok harcra fel! Co to vyrábíš? Kreslím ucelený atlas všech významných míst v okolí potoka. Oh. Přidejte se ke Craigovi a jeho přátelům na cestě za objevováním okolí potoka. Plnou parou vpřed! Nekonečného světa plného dobrodružství? Tak zase do práce. Krás? Téda. A přátel. Je mi jedno, co děláme. Hlavně, že jsme spolu. Tolik k objevování. A čím začneme? Sledujte Putujte po potoku. Zítra v 11.20 pouze na Cartoon Network. Čas s rodinou bude plný zábavy. Proměň svůj tablet v dokonalý rodinný zážitek. S aplikací Gambolova úžasná party. Se 4 herními plány a 20 minihrami. Z Brusu nová aplikace. Nyní zdarma. Gambolova úžasná party aplikace. Gambolova úžasná party. Je možné, že v aplikaci bude potřeba provést nákupy. Je vyžadován souhlas osoby, která provede platbu. Platí podmínky použití. La, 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 la. Není to andělský hlas? La, la, la. No nic, dívej se dál na Gambola. Čas na krátký výlet do lednice. Po pauze jsme zpět. Nazdar, fanoušci animáků. Neuhodnete, co se stalo? Napsali mi z Cartoon Network. Ahoj, tady Cartoon Network. Vybral bys pro nás svoje oblíbené pořady? A já na to... Uváděl bys svůj vlastní pořad. Máš zájem? Takže ano, a přesně to dělám. Mám vlastní show. Tony Tube. Zítra v 17.55 pouze na Cartoon Network. Oh, hi. Čau, Gambole. Čau, Darwine. Bavíte se? Yeah. Ovšem, že ano. Sledujete Gambolův úžasný měsíc. Připoj se k zábavě. Tady na Cartoon Network. Richard našel v lednici překvapení. A teď další překvapení v Gambolově úžasném měsíci. Všechno dobré musí jednou skončit, ale Gambolův úžasný měsíc pokračuje už zítra. Připoj se k těmhle malým tvorům na jejich velkém dobrodružství. Houbíci už za chvíli. Gambole, co se snažíš říct? Počkej, chceš říct, že je před námi celý úžasný měsíc s Gambolem? Yeah. Celý měsíc chaotické, pestré zábavy, šílených, přehnaných akcí. Hotem. A nejlepšího přátelství všech dob? Se mnou můžeš počítat. Poběž! Gambolův úžasný měsíc. Zítra ve 14.55 pouze na Cartoon Network. V Houbíkově se pořád něco děje. Ať to jsou pochybné vědecké experimenty, nebo bláznivá dobrodružství, z houbíky se nikdy nenudíte. Ale pan Stromek se jen rád dívá, co se děje kolem. Tak buďte tak šťastní jako pan Stromek a sledujte Houbíky. Zítra v 17.25 pouze na Cartoon Network. Kdo jsou tví oblíbení superhrdinové? Mladí titáni do toho? To je náhoda. Už za chvíli začínají.